A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Petra Černocká. Petru Černockou jistě nemusím nikomu představovat, zpěvačka, herečka a taky moje svým způsobem osudová kolegyně, protože jsme spolu vystupovali v jednom z nejpovedenějších českých filmů nebo komedií. A my jsme si dali takovou malou přestávku do dneška, že jsme se 40 let neviděli. V podstatě od toho filmu, což by nikde na světě nebylo unikátní, ale v Česku je to skoro nemožný. No jako, ale oba bydlíme v Praze, že? No oba v Praze, dokonce jsme bydleli v jedné čtvrti. Ano. Je možný, že jsi mě viděla, ale schovávala se, víš? Ne, ne, já myslím, že je to spíš jako důkaz, že ta Praha je teda fakt velké město. Jo. Že se nepotkáme. No ale já jinak od té doby potkal každýho 40 let se nepotkat. Tak třeba to nahoře nechtěli, říkali, oni pak se potkají, bude takový hezký. Tady si připomeneme to období před 40 lety zhruba. Kudláčku, a odejdi, tady nemáš co dělat. Tak jsem po. Muto. Vypadá to, pane řediteli, že není zcela při smyslech. Pane kolego, bývejte. Dělej! Co se to dovolíš? Rousku po páně pana učitele a ještě mu tykat? Krucifix, dělej, už jich dávno měli být králici. Cože? Z nás? Králici? Dexempo, multo, šumpoplex. Jsou z nich králíci. Jak to? Ona je proměnila v králíky? Jak je to možný? Normálně. No co čekáš, proměňo? Tak já vypadám furt stejně, a ty? Taky dobrý. Taky, držíme to. Ale na druhou stranu, já jsem se nikdy vlastně nedozvěděl, jak tobě to nabídli, tu roli? Ono už je to taky hodně rolo. No, ale jak no, jsi to zapomněla, jo? Já jsem to víceméně zapomněla, ale našla jsem svědka. No ne, a ty jsi předtím nehrála ve filmu. Já jsem byla v Semaforu a tam mě někdo, viděl. To bylo už takový divadelní prostředí, tak mě na ten konkurs poslali a doběhla jsem na poslední chvíli, ale včas. Ano, ano. Byla jsem jedna z posledních opravdu, který tam přišli na ten konkurs. Tam přišli, no tak ono to bylo vlastně první, co jsi dělala takhle, ne? To byl první film, no. První film. Já skoro konci tohle byl první film, který jsem odřekl pro naprostou debilitu scénáře. A ten pomocný režisér, pan Poul, mě řekl, že možná jsem spíš debilní já. A měl pravdu, ale to bylo poprvé, když jsem říkal, že to s těma králíkama se mi zdá nereální a debilní. No a já musím říct, že jsem taky tehdy na to koukala, jsem říkala, ale holka, ty tomu nerozumíš, ty zpíváš. A taky se mi to zdálo trošku jako přitažený, ale já nevím, tehdy s tím asi nikdo nepočítal, že to bude takhle úspěšný. No tak ono se ještě ani počítat nedá, protože takhle úspěšný, neví. To je jaksi skutečně náhra štěstí. A teď se točila další, že jo, ale ta byla nějaká kombinovaná. To je napůl D3 animace. No. A ty seš tam dvojrozměrná nebo trojrozměrná? Prosím tě, já už tam hraju zodpovědnou matku samozřejmě, takže matku už je jako další saxánka, ano. Čet jsem o tobě někde, nebo nevím, jestli to pravda, že ty seš taková ta trošku zdravověda. No. Zdravě jí, zdravě spát, procházet se, žít zdravě. No, tak jako jo. Jo. Hlídám to, aby jsem se udržovala co nejdéle jako fit. A no počkej, hlídám to, já to taky hlídám, že jo. Musíš se najíst, jinak zemřeš, je pohlídání. Ale co máš jako takový poznatky základní, že je dobrý teda? No tak základně asi není dobrý, protože my ženský si hlídáme tu váhu, ty to nepotřebuješ, tak... Já mám rezervní baťu, že kdyby se něco dělo, tak abych první týden přežil. Je prostě podle mě třeba důležitý, když si tak ty holky povídají o tom, která jakou dietu držela a kolik zhubla, je důležitý prostě to neposlouchat. Jasně, přijde kámoška Jevošovského lehčí, řekne, jak to udělala, to... ale nenapodobat, počkat rok a ona to zas nabere a ještě to překročí. A pak se zeptat. Bude klid. No, a pak se člověk má zeptat. Hele, jak vy to máte, ty se sejdeš s kamarádkou a vidíš, že ona nabila od posledně, tak už se usmíváš ve dveřích. Pojď dál, to tě ráda vidím.
Kor takhle, vypadáš výborně. Ne. Kolik jsi přibrala? Ne. Takhle si to holky nedělají. Ne. Když jsou fakt dobrý kamarádky, tak se nezraňují a říkají si jenom hezký věc. No hezký jo, no a to ono dostat se moc pod váhu taky není hezký, že jo? No není, ale mně se to určitě nepovede, já se nebojím. No dobře, ale tak váha není všecko, ty jako z hlediska. Ano. A taky to říkáš dobře, jakmile se pro někoho stane středobodem ta váha. Ne, váha, ale ty chodíš na procházky nebo co? Chodím na procházky. Nebo chodíš pěšky ráda? No, já chodím pěšky, protože mi to přijde nejlepší způsob. Ještě chodím na balóny. No. Na balóny? Na to kvůli holkám, aby jsme si pokecali. My pak jdeme na kafe. To je takový... A ty balóny, to je takový, jak se na tom různě houpete. No, tak to je na páteř dobrý, jako a moc se zase. A co přijde... máš z páteří, že musíš na balón? Nic, to je prevence, já prostě. Jo, to je prevence, aby si neměla nic z páteří. No, ano, ano. A největší úrazy na páteř si dělají lidi na balónech. No. Mně bylo 18 už tenkrát. Ale vypadal jsi na 14. Že jo? A dneska je to k dobru. Jaký film? Dál? No to vám teď nemůžu říct, když ho teď začínám připravovat. Proč byste mi to nemohl říct? Už jsem vykýbloval tady o desce, která vyjde prostě za rok, tak přece vám nebudu říkat. No a vykýblujte ten film a jdeme dál. A teď víte... Přesně. Je to tak. Přesně. Je to tak. Někdy jsem taky se dočet, že nemáš ráda chlapy mačisty. Tak se to říct nedá, ale... No a necouvej, řekni, co si někde povídala. No, no není to ten vzorek té mužské populace, které bych upřednostňovala. Proč? Co ti na nich vadí? Jako, počkej, co je ta definice mačisty podle tebe? Hele, tak já zase nejsem úplně v tomhle tak zběhla. Hlavně prostě ty jako feministky to za mě vyřídějí. Já jenom můžu podporovat, hlasovat nebo tak. Ale nejsem v tom až takový odborník. Ale fakt je, že chlapi, že to je mužská společnost. A tohle. No, ale už je to docela dobrý, tak si nestěžuji. No ale v rámci svýho vztahu s partnerem, tak tam ti mačismus vadí v něčem? Ne, tam se vůbec nevyskytuje něco. Tam se nevyskytuje. Mm-hmm. Ne. Tam jste úplně vyvážená dvojice, nebo když vyvážený, tak spíš... Vyvážený to je. A nebo když tak ty spíš poručíš, ne? Já spíš trošičku řídím. Jo, malinko. Mm-hmm. A muž mě spíš teda podporuje. A počkej, kterou oblast vašeho soužití řídíš? Práci, finance? Práci, finance. Co ještě? Jo, takže ono, v podstatě ty to řídíš. Já to řídím. A manžel s tím může souhlasit, čili on možná patří taky mezi ty feministy. On si klidně může jí stěžovat. Jo. Ale... Je mu to k ničemu. Ano. No a vy vystupujete spolu s manželem, že jo? My právě spolu vystupujeme, takže tam je ta jeho síl, jako posílená pozice. Pozice, jo. Protože řídí, zařídí to s tím panem pořadatelem. No. Se zvukařem a odnese mi ten kostým a... No, čili je vidět, že tam má velmi důstojnou pozici, že ti může no, ale já jsem řekla, že to zařídí s tím, to je zařídí. Jako takzvaný road manager, se tomu říká. Ano, ano. Když si zpěvačka potrpí na jako velkou svitu, tak má i road manager. Ano, ano, já mám teda jenom toho. Někdy je na ty podřadné funkce najít dobrý název, ono to ty chlapi uklidní. Nejseš žádnej sluha, seš road manager. Ale, a přines ty oblečení. A ale... tak jeho nesporná síla je v jeho v umělecké kvalitě. No to si myslím. Protože mít dobrýho kytaristu je terno. Ano, to je a on hraje velmi hezky a podporuje mě taky v tom, abych i já sama trošku někdy něco složila. On to potom zaranžuje ve studíčku. Pozor, není to jenom tak jednoduchý. A podle mýho jsem trošku až pod pantoflem. Potom, co jsi tohle popsala, si mě na závěr řekla, že máš dojem, že seš pod pantoflem? Ano, protože můj muž přijde domů a třeba řekne, tak co bude dneska k obědu? A řeknu, co chceš? A on řekne to a to. A já říkám, době mě to koupit, já jdu do toho. Já poslouchám na slovo. Jakože když přinese na to materiál? Ano, tak já nastoupím v kuchyni, uvařím a... No počkej, čili on vyběhne, za 3 hodiny se schvácenej vrátí. Ty říkáš, no vidíš, že za chvíli to budeš mít a jdeš to jako připravit. Ne, počkej, my žijeme zdravě, jíme, takže to nejsou velké složitosti. Jako já nemusím kachničku nakládat. Jo, takhle, on dostane mrkev jenom a je šťastný. S rýží. Mrkev s rýží. Ano. A víš, co mě zajímalo, prosím tě, tenkrát, když jsi přišla na tu dívku na Koštěti, oni ti řekli, že budeš hrát tu čarodějnici, že jo? A teď byl první filmovací den, tam jsi mě uviděla. No. Jaký z toho měla dojem? Pamatuješ si to ještě? Pamatuju. Jo. A... Musel být nádherný okamžik, ne?
Náhodou to bylo dost zajímavé. Jo. Já jsem se nad váma i zamyslela. Ty se nad náma i zamyslela, že to na tobě nebylo vidět, ale... Protože už jsem byla asi o 4 nebo 5 let starší, ano. Tak už jsem se uměla v tom pohybovat. Takhle jsem prostě na vás koukla, říkala jsem, roztomilý, sympatický, ale podměrečný. Podměrečný? Podměrečný. Jako věkově. No, dneska bych to brala. No ne, ale tak co tě tak napadlo, když jsi nás tam viděla, že my byli vlastně tam Honza Hrušínský a pak my tři, Michal Hejný, Vlastík Zavřela, já, jeden hezčí než druhý. Nebudeme říkat, kdo nejhezčí. A v podstatě já měl pocit, že jako by si s nás nevšimla. No, víš co, když mě bylo jako nějakých 19 a taková herečka v 19 si jako moc nevšímá. Já měla starost, jestli mě berou z té správné strany. Byly jiný kolegyně. Jo? A člověk aspoň měl pocit, že jsou kolegyně, že jo? No tak já nevím, já jsem měla prostě hlavně starost, jak na tu kameru asi teda vypadám. Ale to tak nevypadalo, tak. Vypadala dost tak jako úvodně. No ne, ale už tehdy bylo jasný, že mě musí brát zprava, tak zprava, to se musíš zprava. No, protože většině lidem ten nos buď zahýbá doleva nebo doprava, málo kdo má tak skvěle vyrovnaný nos jako ty. A tím pádem z nějakého úhlu může jako se ohýbat dolů. Jo, já jsem nejlepší dolů. No určitě. Pokud se nezaseknu. Tenhle dokonalý tvar nemusíš hlídat, ale já mám ten nos takhle doleva. No, ale ty jsi nedávala tenkrát vůbec nějak najevo, jako že by si s náma byla kolegyně. Ty jsi byla jako se s nás stranila trošku. Nemáš takový pocit? Nemám, ale jestli to není tím, že vy jste byli třeba zakřiknutý. Zakřiknutý? No, když přijde taková kočka starší, tak jste asi byli zakřiknutý. My nebyli, my úplně kňučeli tam. A hlasitě, teď přece my měli toho vychovatele, který nám scháněl holky. To nevím. Pan Kabeláč, no. Toho najalo filmový studio, aby nás hlídal. Já jsem mu říkal, už jsem plnoletý, on říkal, co děláš, ty blbče, vám budu schánět holky. A scháněl nám holky. Nesehnal žádnou. Protože jste byli podměreční, to říkám. No. Mě bylo 18 už tenkrát. Ale vypadal jsi na 14. Že jo? A dneska je to k dobru. No ježiš, prosím tě, tady pokud je o ten tvůj soukromý vývoj, tak ty seš asi dost jaksi pevná v té představě, jak má to partnerství vypadat, viď? Asi taková puntičkářka trošku, no, já ne? Jsem takhle začala, ale člověk, když už je 20 let ženatej, tak prostě jako... Povolí trošku? No, teď mají ty mladí takový termín vyměkne. Jo. Takže já prostě opravdu myslím si, že jako manželka jsem velmi znesitelná, protože... já uhnu ráda, prostě nějakým způsobem vyhovím. Já myslím, že chlapům se hlavně nemají zadávat takový jako úkoly, který je nebaví, což je skoro většina. Ano. Protože oni nedělají to rádi, nedělají to rádi. Pravda. Ale když dáš vyluxovat auto, no jo, takový věci, co vás... Vyluxovat auto? Chlapy baví všecko kolem aut. Všecko. Pardon, takhle, pana manžela baví luxovat auto. Všechny chlapy to baví. Mně ne. Promiň, ale luxovat auto... Já teda v neděli, když jdu tam tou naší ulicí, jak polovina chlapů má vraženou hlavu do auta luxu. A nebydlíte někde u autodíle? Ne, bydlíme v, bydlíme v Praze. No v Praze, ale tam nejsou někde nějaký servisní garáže, ne, nebo co? No, tak tam asi byli ty chlapi, kteří rádi tyhle práce si dělají sami, ty nemáš čas ve svém postavení. Ne, ale oni, když to tak chlap vidí, tak pak si začne taky luxovat v autě. On chlap zblbne z toho kolektivního, jak si. No, no tak to se prostě stane. Jsou práce... To má tvůj manžel smůlu, že máte takovouhle ulici nešťastnou, ale... ale on to právě má rád kolem auta, kolem chalupy. Já zadávám jenom ty úkoly, které ho těší, protože ho nebudu zatěžovat. Ano, a takový úkoly, co ho těší, teda kromě luxování auta, ještě taková představa? Není jich moc, protože ty všechny ostatní, který jsou jako stereotypní. Třeba si lehnout, mu řekneš. To nemusím říkat, v 10 už je v pelíšku. Všechny ty práce vždycky vysvětlíš tím, že on se raduje, že si vyluxuje auto, má vztah k autu, tak ho doveze k pumpě, pokochá se s odpadkama, které odnese do popelnice, zapráší si s kobercem, počochní se s oknama. Ne. Já jsem trošku pochopil asi ten princip toho, proč tobě vadí machismus, protože tohle, dá se říct, je muž feminista. No, do jistý míry určitě, ale to jenom proto, že je to chytrej kluk. No, chytrej je už protože je s tebou. Já bych taky řekla. No, to by byl vůl, kdyby s tebou nebyl. No, já si myslím, že stejně už nemá na vybranou. Už je to 20 let rozjetý. Teď, kdyby zdrhnul k nějaký mladší, udělá mu peklo.
A ty. On to ví. No víš, co se říká. Ježišmar. Starší žena může udělat peklo, ale nebude ho dělat dlouho. Petra Černocká. Když tady máme Petru, bylo by hřích ji nenechat zaspívat a taky se rádi podíváme na pana manžela, jak se počochní s kytarou. Jsem se líbila, tleskali, tak já zaspívám. Ano. Večírek jen pro dámy mnou zvané, žádné téma dnes tu není dané, nesmí sem jen ta, co si moc naříká. Jsem lít kolem páté přes deváté, jednou za čas holky šanci máte, a jak nám to krásně utíká. Jednou otevřu si cukrárnu, bez dvorty šťastně zestárnu, firma u kulaté paní září na ní z neonů. Non-stop káva, sladké rohlíky, děti oči mají jak knoflíky, voní dorty platím daně, odevzdaně je to ráj. Stáců je všechno už pryč, tak zítra nesnídám. Víč tíhá, v tom je ten klíč, tak proč se asi usmívám? Jednou otevřu si cukrárnu, mezi dorty šťastně zestárnu, firma u kulaté paní září na ní z neonů. Non-stop káva, sladké rohlíky, děti oči mají jak knoflíky, voní dorty platím daně, odevzdaně je to ráj. Možná jinde, že se šidí, tady vidíš, je to ráj. Petra Černocká. Kdyby si se u nás na chvilku posadila, prosím. Děkuju a tady máš za tím pití. To máš za to, já že jsi se vrátila. Já myslím, že už mám hotovo.